Vítám vás u prvního videa na našem kanálu. Jako myslím na kanál tam jakoby dole. Jo, kanálu dole. No takže, dokončili jsme ještě nic a tyhle boty si klidně můžete vzít. Zadarmo jsou. A nezastřelte nás hlavně. Tak, hlavně nás nemějte na mužce. Fuck! Ale jako fakt, nezastřelte nás. Zastřelte na melonky. Tak chudák Šimon zemřel, tak budu muset dokončit sám.